Lovre, jak by se zhodnotil váš dnešní výkon v přípravě? Byla to generálka asi hodně povedená nakonec. No, jako Boudík, tam ty šance, které proti se Zimáku nespadly, tak dneska spadly do síče a dokázali jsme zvítězit. Ten výkon jaký byl? Vypadalo to, že když jste prostřídali ve druhé půli, tak to bylo ještě lepší než té první? No, já si myslím, že ta příprava, jako co kluci měli tady Budějovic, že se dobře připravil, a myslím, že to není jenom o tom střídání, každý tady dejchá za každýho. A prostě myslím, že jako v první poločasí jsme taky dobře hráli, ale na začátku Mladá Boleslav taky měla dost síly a bylo to takový váhání, takže v druhé půli se asi ukázala ta naši příprava fyzická a pak myslím, že jsme ještě vytvořili tam nějaké šance, ale na konci jenom 3 góly, ale mohlo by to být ještě. Ty sám si tam měl taky jednu šanci, tam to nedopadlo. No, já jsem tam měl jednu šanci, bohužel tam jako, já jsem se ještě díval, viděl jsem ten balon v síti, ale spadl na tyč a odrazil se venku, takže nespadl. Tvoje pocity zatím ze šatny, z kabiny, z prostředí? Jako z prostředí ještě jsem toho moc neviděl město, ale v kabině mám pocity takový, že prostě ta kabina je dobrá, že jsou kluci, že ta kabina je zdravá, jako ta atmosféra, takže teďka se jenom těšíme na začátek jara. Jako. Zeptám se ještě na tvoji češtinu, my jsme se o tom moc nebavili, ale je velmi dobrá, velmi dobrá. Jak se ti to povedlo takhle rychle vlastně se naučit česky? Jako už jsem tady dva a půl roky, tak jsem se na začátku jsem se snažil, za 3 měsíce jsem naučil rychle, protože čeština a chorvačtina je to podobný hodně, tak nebylo to moc těžký, trošičku ty jazyky mi se dějí. Jako. To znamená, kolik jazyků umíš? A dohromady 5 nebo 6, nevím, italský, francouzský, anglický, německý, teďka český a naučím se ještě maďarský, protože přítelkyně je Maďarka.